Rozkladu slova. To já to nepoužívám. To já, když se to tam dám, tak nevím, kde jsem. One, two, three, four. Zpět, já jsem začal dát, kdo jsem se hupal, pozor, jo. A my jsme si toho vůbec nevšimli, Pavle. Prosím vás, všimli jste si z toho nikdo. Já jsem měl prostě zafixovanou tu vizíčku, protože ji mám rád a začal jsem jí hrát. A protože ji rád nemám, tak já hraju tuhle. Já mám hrát celou. Pasta se hrajte. Pasta se hrajte. One, two, three, four.